Kancelář doktorky Severdové. Kdo tam? Dobrý den. Chtěl bych se objednat na psychologickou konzultaci. Dnes se bohužel necítím nejlépe. Přijďte prosím jindy. Musím ji přesvědčit, aby mě přijala. Třeba by mi v tom mohly pomoci nějaké psychologické knížky. Au, přesně o tomhle jsem mluvil. Dokážu být vším možným, ale zlodějem určitě ne. Za ty knihy hezky zaplatím. Schránka je uzamčena. Dokážu být vším možným, ale zlodějem určitě ne. Za ty knihy hezky zaplatím.
Zdravím vás. Vím vše o vašich potížích. Kvalifikovaný terapeut jako vy by jistě měl znát psychologicko-fyziologický zákon poměrného vztahu intenzity pocitů vzhledem k logaritmu intenzity stimulu, že ano? A co vás vede k názoru, že jej neznám? Aha, následky potíží se prohlubují. Rád bych vám byl nápomocen, paní Sevardová. Slečno Sevardová? Jak je, Libo? Inu tak dobrá. Než si promluvím,